Ahoj, tady si se tam další videa z 1.13 a tentokrát je to další revoluce v Redstoneu. Ano, slyšíte dobře, další a tou další věcí po tzv. Greenstoneu, kdy revoluční byly listy, tak jak už můžete vidět za mnou, tak novou revoluční věcí jsou bublinky. Přesně tak, bublinky, máme to tady zase spoustu, spoustu co na ukázání. Ale můžeme se asi na to postupně vrhnout. Takže bublinky to jsou, co se stane další revoluční věcí v Redstoneu. A bublinky jsou konkrétně skvělé na přenášení vertikálního Redstoneu nahoru. Což si můžeme tady hnedka ukázat. Jakmile tady kliknu na tu páčku, tak všechny lampy se rozsvítějí najednou. Což je naprosto skvělý. Prostě dáte instantní, instantní signál takhle nahoru. Ten signál je instantní, ale jenom když ty bublinky vlastně zmizí. Viděli jste, že předtím tam byly, my jsme odendali tady pomocí toho pisnu tenhle ten Soul Sand, a ty bublinky zmizely. Díky tomu to je instantní. Signál ale můžete vytvářet i tím, když tam ty bublinky samozřejmě dáte a zachytit to těma observovat. To má ovšem malý spoždění, přibližně sekundový, jak teďka jste mohli vidět. Um, takže jste teďka viděli, že to mělo spoždění a když to se odendáme, tak je to instantní. Takže tohle je naprosto skvělý, to ten asi nejjednodušší příklad toho. Um, jak vám ukázat ty bublinky. Potom tady máme další věc a to, že nepoužíváme tenhle ten piston, ale používáme dispenser s kyblíkem. Tam to nemáte instantní a spoždění na sekundu, ale máte to vždycky spoždění, ale vždycky, vždycky stejně a je to spoždění méně než sekundu. Takže vidíte, že teďka to je spoždění trošku a teďka zase. Takže dá se to využít, můžete právě měnit různě um, ty spoždění, proto abyste měli správně načasovaný vaše restonové obvody, takže to je super, že máte takhle na výběr možnosti. Potom tady mám věc, která je poměrně dost zajímavá. Vy totiž samozřejmě nemusíte bublinky mít um, takhle jakoby ve sloupech, ale můžete je mít třeba i v oceánu a díky tomu můžete udělat takovýhle um, vlastně bezdrátový de facto zapojení nějakých písnů. Vidíte, že teďka tady vlastně nevede k ním vůbec žádný reston, ale přitom díky tomu, že tamhle se formujou a ruší tyhle ty bublinky pomocí tamhle um, nějakých uh, dispenserů. Tak vlastně máme tady takovéhle um, bezdrátové Redstone, což si myslím, že je super. Uh, Mimochodem, šlo by to určitě asi udělat i tak, že by tady nebyly ty dispensry, uh, pomocí písmu, že byste tady měnili ty bloky, ale um, takhle to funguje taky a je to mnohem ještě jednodušší. Tahle to nová revoluční součást redstone tyhle ty bublinky, tak jsou naprosto skvělí, nejenom tady na přenos signálu nahoru, ale taky na napájení vlastně takových poli-restonových um, součástek, takže například tady takových lamp, kdy můžeme úplně na, napájet prostě najednou prostě obrovské množství lamp a tohle je samozřejmě relativně malý, šlo by to prostě rozšířit de facto nekonečně daleko, až na to, že potom byste samozřejmě tady museli dávat repeatery, ale existují i takzvané jakoby instantní repeatery, kde to je trošku složitější pomocí písnu a redstone bloků, ale to asi nebudu zabíhat. A samozřejmě to můžete udělat až do výškového limitu, takže můžete mít opravdu obrovský takýhle i displeje, displeje z um, redstone lamp. To samé samozřejmě platí i takhle u písnu, kdy můžete prostě napět obrovský pole písnu, což se může hodit například um, v Trifarma, kde chcete dělat um, kostku z toho dřeva a nechcete to třeba ničit, pomocí TNT check nebo vidra. No a teďka tady máme takovou trošku zajímavější věc a to, že toto můžete použít samozřejmě i dispensry. No a pak ty dispensry můžete naplnit například těma, těma fireballama. A vidíte, že to letí extrémně daleko, když takhle poletíme, tak by tady někde měl objevit oheň. A možná, že až tamhle vzadu, tamhle vzadu, máme nějaký oheň. Takže tohle je volně dost jako zajímavý využití, že můžete tady spustit tunu fireballu naraz, což dřív uh, v takovémhle poli fireballu by bylo relativně dost, dost těžký udělat. To vypadá naprosto senzačně. Já se nemůžu vždycky vynadívat, když takhle tady letí. Uh, mimochodem je zajímavý, že někdy letí takhle i hodně, ale když tam tohle, tak letí jenom ty horní. Uh, má to podle něco dočinění s tím, že ty bublinky uh, vlastně, když se formou a když se ničej, tak dávají různý jakoby, pořadí updateů těm Observeru, což znamená, že někdy vypálí jenom ty horní a někdy vypálí um, všechny. No a když už jsme měli instantní fireboly, tak samozřejmě jsem nemohl vynechat instantní TNT, ale vzhledem tomu, že to je strašná strana odpálit prostě naraz tunu TNTček, um, tak jsem se tady naklonoval, protože jsem to nechtěl stavět a můžeme to dělat vícekrát, ale vidíte, že teďka vlastně aktivuju všechny ty TNTčka naraz. Udělá to prostě obrovský výbuch. Wow. <laughs> Um, tohle je strašná strana. A samozřejmě jich můžete použít mnohem víc, protože tohle je fakt jenom relativně malý, protože jsem nechtěl, aby mi tady odpálilo, odpálilo celý, celý, svět. Taky jsem to radši posunul kousek dál, ale můžete udělat... Můžete, podle mě by to šlo dost dobře použít třeba například i na TNT kanony. No a to mě samozřejmě přivedlo k myšlence zkusit takovýhle kanon postavit, takže to tady zkusíme, můžu to na nějaký slam bloky, a tady takhle zkusím potom spustit ty TNT. OK, test číslo jedna. Radši jsem si to naklonoval, protože to nedopadne dobře. Netestoval jsem to vůbec. Ty timingy jsou tady celkem náhodně, ale můžeme to zkusit. Dobře, vystřelilo to i když ne úplně ideální, takže tohle to bylo moc brzo, zároveň tohle bylo moc brzo, dobře, v tom případě zkusíme, zkusíme to tady teda přidat, takže šup, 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 um, tady v tom případě potřebujeme teda ještě tak takhle, jakože timing bych typnul a tady v tom případě potřebujeme ještě navíc teda kolik, tady byl jeden, ne, tady byly dva plný, takže takhle. Dejme tomu. Zkusíme to. Tam už tak máme další pokus. A <laughs> um, zkusíme to. Takže TNT. Všechno by mělo být hotový. Tady nám teda tlačítko, takže to se spustí, bylo jako tam položím. Jo. A tohle bylo moc pozdě a tady tohle bylo ještě moc brzo. Dobře, tak já tady tohle zkusím ještě trošku vylepšit. Tak se ukáž. To je nějaký úplně... Hmm. Je to vždycky divně zalagovaný. Možná zkusím... Zkusím dát jedno TNT. Dáme ho úplně dolů. Úplně dolů. Zkusíme to odpad a uvidíme, co se stane, protože tam je je víc, tak to nějak úplně... To dopadne sem, to se odpálí a tohle se odpálí sem. Což znamená, že tohle bylo moc pozdě. Jasně. Uh, v tom případě to zkrátíme tak takhle a dáme ho sem znova A zkusíme takhle s ním jedním, to by mohlo, mohlo fungovat líp, než když tam dáme všechny Takže... Bum bum Hmm, nevím jestli to bude fungovat, protože to má strašně takovou malou hybnost Možná že kdybych tady, tady použil ten blue ice, takže by to možná fungovalo líp ale nejsem si zrovna dvakrát jistý. No, zkusíme ještě tohleto Tak tedy, bude to fungovat nebo ne? Um, tohle bylo moc brzo. Vidíte, jak to vždycky mizí? To prostě normálně nedělá. Já nevím, co tohle to je. Dobře, tak tady teda přidáme tik. To jsme měli správně, ten tik, ale těžko říct, jestli to bude fungovat. Um, tak, tak. A možná, že ten Blue ice to zase zrychlil. Možná, že tady budeme pořád ještě přidat další. Nejsem si jistý, jak Blue Eyes funguje na TNT. Hmm. Asi to nebude fungovat. Asi. Asi bohužel s těma slime to fungovat nebude, ale to nevadí, tak alespoň se tady můžeme odpálit. Odpálit poslední tady kanon, který asi nebude fungovat bohužel, ale alespoň udělá velký boom, prásk. A jedno TNTčko, jedno TNTčko odpálí někam, ale zbytek, zbytek bohužel no. Každopádně, dost bylo srandy s těmihle s no a já tady nám připravenou poslední věc a to je de facto propojení všech těch um, nových redstoneů, těch nových komponent revolučních, které nám v 1.13 můžou dělat těch spoustu nových věcí, takže tady máme prostě normální redstone, máme tady nějaký listy, bublinky, no a já doufám, že tady ta věc mi bude fungovat, takže asi jdeme na to, spustí se nám to, um, listama se to přesune sem, bublinkama se nám tady zapne to a jede nám tady hezky villager, který nám tady hezky pluje, vyletí rachejtle a villager teďka doufám spadne do minecartu, pojede, přejede sem, vypustí ho to a dostal se, dostal se do domečku, už tady má krásný domeček, dostali jsme ho bezpečně, bezpečně domů s pomocí využití všech tělec těch nových redstoneů. Každopádně, to už bude z tohleto videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Uh, rozhodně napište, co si myslíte tady o těchto těch nových věcech v 1.13, o těch nových redstoneových uh, vymoženostech, jestli už se s nimi něco postavili, vymysleli a tak dále. Pokud se vám ale video líbilo, budu rozhodně rád za like. Pokud nemáte, tak učím že odběr, můžete tohle video sdílet a já se budu těšit u dalšího videa, ať už z nějakých dalších typů a triků a různých redstoneových věcí v 1.13, nebo z čeho je prostě nevíliš baráku. Uh, zase nikdy. Takže čus.